a pánové, čus! Vítejte na LP turné Mega v Plzni. Jak se mi můžete vidět, je tady opravdu spousta věcí. Převážně lidi! Smusa má pravdu. Celý den byl nabitý k prasknutí programem nejen na pódiu. Turnaje v nové PC herně, nelítostné souboje LP Challenge, fotostánek s našimi šílenými youtubery a cosplayery, Xbox s novým Just Dance, anebo stánek Boostermanie. Nudit se opravdu nešlo. Po dlouhé době na pódiu vystoupil se svou přednáškou dokonce i Pedro. A samozřejmě nebyl jediný. Kromě něj si mohl užít show od Mad Bros, Atyho, Smusy, Exploiteda a spousty dalších. Tak co, chceš si taky užít den plný akce s hvězdami online světa? Tak si to příště nenechuj, a nebo doma na 4Camps. Čau! Stále máme místo na letních táborech. Koukni na 4Camps.cz pro více informací. Na kempech se ti budou youtubeři osobně věnovat. Turné LP Mega přijíždí i do tvého města. Zjisti, kdy se u tebe zastavíme na nových stránkách turné LP.cz. Tam si můžeš koupit i lístek a pak se nezdržovat ve frontách. Lolko, hry, vlogy, přednášky, natáčení. Dozvíš se vše o tom, co tě zajímá. Více youtuberů, luxusní lokace, nabitý program, to vše a mnohem víc tě čeká na Mega turné LP. Youtubeři přijedou i za tebou. Na Slovensko přijdeme v augustě. Lajkuj, sdílej, komentuj a odebírej náš kanál. Ať tobě ani tvým kámošům neujde žádná akce ani video z ní. Mrkni na další videa z našeho kanálu a určitě doraz na 4Camps.